Ahoj, všechny vás zdravím a vítám u videa letos posledního vánočního cukroví, které budu péct. Je to poslední tady v tom roce. Připravila jsem si polohrubou mouku, 10 deka polohrubé mouky tady mám odváženo a budu si dělat kokosové rohlíčky. 10 deka polohrubé mouky, 2 lžíce moučkového cukru, 125 gramů změklého másla, 125 gramů kokosu, 1 šloutek, 1 lžička prášku do pečiva. Tady z toho si udělám těsto a nechám chvilku odpočinout, tak 3/4 hodinky v lednici. Mám tady připravenou čokoládu, mléčnou čokoládu na vaření, takže tu si rozpustím ve vodní lázni a rohlíčky po upečení si budu namáčet v čokoládě. Tady mám připravené formičky vlastně na rohlíčky. Letos jsem je ještě nepoužívala, takže si je musím vymazat kouskem másla, což budu mít hotové do té doby, než vlastně těsto se mi odpočine v té lednici. No a pak se tady sejdeme a budeme pokračovat. Tak mám to připravené. Těsto jsem si vyndala znovu z ledničky, nechala trošku povolit. No a začnu si ty svoje rohlíčky plnit. Formičky jsem si, jak jsem říkala, na poprvé vymazala. A po další použití vlastně už nemusím. No až to budu mít na plechu připravené, dám do trouby zhruba tak na 15 minut na 180 stupňů, ale radši si to pohlídejte, pokud je budete dělat, stačí, když jenom zrůžoví ty kraje, protože ty formičky nejsou moc vysoké, tak aby se vám to nespálilo. Tak mám dopečeno, dohromady mám 100 tady těch kokosových rohlíčků, rozpustila jsem si čokoládu a z každé strany namočím do čokolády. Vždycky ten konec a dám na plech s pečícím papírem hezky zatuhnout, až to budu mít hotové a zatuhlé, tak už bude hotovo. No a tady mám na ukázku pár kokosových rohlíčků, celkem mám 100 kousků z té dávky menších rohlíčků. Určitě víte, že ty formičky nejsou moc velké, že jsou drobnější. Celková částka mě vyšla zhruba na 57 korun. Takže se mějte moc hezky a mějte se moc dobře. Tak ahoj.